Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice muzeum. Přestup na linku A. Stanice. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Florence.
Vojci! Hej, můžu vás poprosit? Příští stanice Florence. Přestup na linku B. vpravo ve směru jízdy. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Florence.
Thank you.